Ocitli jsme se na pokraji globální katastrofy. Konflikty mezi lidmi. Jaderné bomby, přírodní pohromy, chemické a biologické války. Svět, jak ho známe, může kdykoliv bez varování skončit. Prima uvádí experiment Kolonie. Průzkumná mise. Před 44 dny se tito dobrovolníci zapojili do 10týdenního experimentu, který má ukázat, jestli by byli schopni přežít a znovu vybudovat společnost po simulované globální katastrofě, která by zničila Los Angeles i zbytek světa. Jejich nový domov je ohraničený sklad o rozloze přes 7000 metrů čtverečních poblíž centra Los Angeles. Začali bez elektřiny, bez vody, nic a bez spojení s okolním světem. Nevysílají žádný program, jen signál. Jako součást experimentu se snaží skupina násilníků zvenčí prolomit jejich zabezpečení a vzít jim zásoby. Zatím kolonisté přežívají na omezených zásobách ze skladiště a okolí. Majku, jede to. Mělo by to nasát samo. Ale zásoby se tenčí. A nájezdníci prolomili jejich zabezpečení. Dnes jednoho kolonistu školí nemoc. A teď se mi trochu motá hlava. A zbylí pracují na únikovém plánu. Dodělejme ten nákladák a padáme odtud. Dávejte bacha. Průzkum, přípravy na odjezd. Vezměte si, v jaké jsme tady situaci a jak je to celé závažné. Vůbec nic tu není. Žádné obchody, žádní lidé. Není tady vůbec nic. Vůbec nic. Nedostatek jídla nás začíná ovlivňovat. Myslím, že už jsem ztratil každičký kousek tělesného tuku a hodně jsem zhubil, takže se snažím šetřit. Víc než měsíc a půl nedostatku jídla a spánkové deprivace. A nyní začínají docházet zásoby. Chci se odsud dostat. Kamkoliv, jenom ne do té špinavé části města. To všechno jenom zhoršuje. Kolonisté nemohou očekávat žádnou pomoc a proto soustředí veškerou svou snahu na plán opuštění města. Říkám to pořád dokola. Ten nákladák je náš exodus. Naše cesta pryč. Čas běží. Čas běží, musíme se odtud dostat. Pokud se tenčí vaše zásoby nebo je ohroženo vaše bezpečí, musíte se rozhodnout a přemístit se. Najít lepší zdroje nebo jiné přeživší. Pojďte rychle všichni sem! Když zatlačím tady, bolí to? Přímo tam. Jestli je to slepé střevo, zatlačím a on zakřičí. Chtěl jsem si protáhnout záda. A nebudu vám lhát, nemohl jsem. Dal jsem ruku do kapsy a tak nějak jsem si sáhl do rozkroku. Prostě jsem se cítil divně, no a to mě poslalo k zemi. Myslel jsem, že omdlím. A teď se mi trochu motá hlava. Jaký má tlak? To je nejvyšší židle, co jsem našel. Allison? Cítíš jeho puls? Mluv se mnou. Jak je mu? Chce se mu pořád čůrat? Je možnost, že je to ledvinový kámen. To tě může složit. Je to podobné jako porod. Dneska budeš muset odpočívat a pít spoustu vody. Jelikož je hodně dehydratovaný, nikdo tady dost nepije. Jako hlavní podezřelý mě napadá ledvinový kámen a
Je dole, což je dobrá věc. Brzy vyjde. Takže teď nechám Joeyho odpočívat a hodně pít. Ledvinový kámen je pevný útvar, který se vytváří v ledvinách, pohybuje se močovodem do močového měchýře a spolu s močí opouští tělo. Velké kameny mohou uvíznout v močovodu a způsobovat, že se močovod stahuje. Čím je kámen níž, tím větší způsobuje bolest. Když někdo jako Joey skončí na zemi, je jasné, že má bolesti. Když je doktor George pryč, Joey musí doufat, že Ellisonina diagnóza je správná a že to není nic horšího. Jestli to není ledvinový kámen, může to být smrtelný. Není tady žádná lékařská péče. Ellison může udělat jenom málo. Nechtěl bych být teď v Joeyho kůži. Pevně spjatá skupina může vytvořit mocnou motivační sílu. Pokud je jeden ze členů skupiny paralyzovaný, je přirozené, že ostatní členové se vzchopí a berou to jako pokyn k akci. Když Joey onemocněl, ostatní členové skupiny začali pracovat na jeho plánu na útěk. Musíme začít vymýšlet, kam pojedeme a co je tady kolem. Co udělat průzkum? Trochu to tady obhlídneme. Ze všeho nejdřív musíme poznat okolí líp než doteď. Chci udělat elektrický vozík. Pokud z něj bude průzkumnej vůz, tak budiš. Můžeme zjistit, co se děje kolem, kdykoliv budeme chtít. Myslím, že bychom měli využít balón a jenom ho vypustit. Přidělat k němu kameru a aspoň ho nějak kormidlovat kolem dokola, aby jsme natočili, no víte, blízké okolí. Vzdušný průzkum. Dobře, jdeme na to. Tak jo, jdeme k tabuli? Aby se připravili na Exodus, kolonisté připravují 2 průzkumné projekty. První, elektrické vozítko, aby mohli sbírat zásoby i z míst, kam dosud nedošli. A druhý, bezpilotní vzducholoď s bezpečnostní kamerou, aby viděli hrozby a únikové cesty v okolí. Uvidíme, jestli to napíšu dobře. Bude to trojkolka. Budeme tam mít rám kolem všeho. Takhle. Budeme potřebovat 10 baterií a tady vzadu solární panely. Bude to mít... Tříkolka bude sestavena z nalezeného materiálu a výroba bude rozdělena do 4 fází. Za prvé musí postavit zadní nápravu s pohonem. Potom vyrobí přední kolo s řízením. Za třetí vyrobí brzdu. A nakonec vyrobí sestavu baterií dobíjených solárními panely, které budou pohánět motor. Bude to velká stavba. Jo. Mike a John V. dávají v dílně dohromady první díly na rám tříkolky. Ocelové profily, které našli ve skladišti. A 120-voltový elektrický motor, který našli při prohlídce okolí před 37 dny. Nevím, jestli to dávat až takhle vysoko, co? Jak vysoký bude okraj? Ukážu ti to. Potom začínají pracovat na zadní nápravě. Musíme na to dát kolo. To je jediná hřídel, kterou máme. Musíme najít jinou hřídel a vsadím se, že v tom větráku bude půlpalcová nebo 3/4 palcová, kterou potřebujeme. Podíváme se. Díky tomu starému větráku teď máme hřídel na trojkolku. Pojď, Johne, pojď. Můžeme to svařit tady a tady. A to je naše hřídel. Jo. Jasný. Máme hřídel. Natvrdo to navaříme k tomu kolu. Svaříme to pevně, pak přidáme 2 ložiska, který udrží hřídel v rámu a tu potom připevníme k motoru. V pohodě. No, teď to obrousím a potom to musíme přivařit. Právě jsem dokončil připojování hřídelí. Už jsou navařené. Středy kol taky, takže otáčím obě strany. Mám transaxle. Bude pohánět 2 kola. Skvělá trakce, nikdy neuvízne v blátě. To je ono. Můžeme zaválet.
Morgan a Amy připravují oběd. Nudle, poslední konzervu s tuňákem a kváskový chléb pouze z vody a mouky. Pokojová služba. Super. Máme tuňáka, nudle a 3 placky. Beru. Jsem ráda, že je ti líp. Jo. Vím, že máš hlad, tak jestli budeš chtít přidat, zazvoníš na zvonek. Ještě něco? Ne, díky. Dobře. Děkuju. Odpočívej. Ještě uvidíte. Pro boha! Kolonii zaplaví voda. Co budeme dělat? Co budeme dělat? A na průzkumné výpravě bude nebezpečno. Pádejte! Klid, dalšího debila sejmu. Stavitel Joey čeká, až vyloučí ledvinový kámen. Mezitím Mike na dvoře dostal nápad na přední kolo průzkumné tříkolky. Dotlačíme ho dovnitř. Dobrý? To je dobrý. Tak a je to. Levý kolo bude přední kolo naší trojkolky. Dobře, to je dobrý. Tohle klidně urvi, to nepotřebujeme. Jen je urvi a dej mi je. Mám to udělat, ať můžeš dělat na něčem jiným? No, kdyby jsme to mohli uřezat tady. Narazí to na ten šroub. Můžu tam zalézt a zkusit to? Neobtěžuj se. Poprosil, abych to udělala, ale vůbec o to vlastně nestál. No co už. Tak jo, udělej si to sám. Mohla bys... Když je hladina stresu vysoká a nervy jsou už tak na pochodu, není potřeba moc, aby někdo vypěnil. Malá nedorozumění mohou přerůstat ve velké konflikty. Amy, vidíte malý citlivý zajíček. Chceš dělat všechno. Dobře, do toho. Amy, klidně můžeš uřezat ten podělaný krám, jestli chceš. Chtějí být tak pinktlich. Já to chci uříznout. A co když to uřízneš špatně, tak si vezmeme druhý kolo. Ale chci to udělat. Trochu se navstekala a nechala mě samotnýho venku pracovat. Nechce se učit, chce to rovnou dělat. Když to podělá, podělá mou trojkolku a to nechci. Já chci řezat kov, takže když nemůže řezat kov, nepomáhá vůbec. Víš ty co? Díky moc. Protože chceš, abych něco udělala a pak prostě si to uděláš sklapni. sám. Takže raději zdraneš jak malý děcko místo, abys mi pomáhala? Majku, počkej chvíli. Jsem jediná, kdo tam za ním šel. Nabídla jsem mu pomoc. Jako jediná jsem mu nabídla pomoc a on teď na mě řve. Potřebujeme postavit elektrický vozík. Všichni chceme pomáhat, tak budeme sedět a mluvit o tom. Já vím, že tohle jsem si nezasloužila. Prostě jsem si to nezasloužila. A ano, ta tříkolka se musí udělat, ale taky se musí nastavit mantinely, jak se k někomu chováte. Není tady místo na výbuchy vzteku a řvaní na ostatní. Zatímco se Mike uklidňuje, Morgan studuje, jak postavit vzducholoď v knize, kterou našla ve skladišti. Když už má plán, hledá s Ellison a Johnem C. po skladišti součástky. Tohle je správný drát. Je to hodně důležité, protože teď budeme moci kontrolovat okolí. Než vyrazíme ven, budeme vědět, co čekat. Stavba bude sestávat ze 3 hlavních částí. Za prvé balony. Soustava pytlů na odpadky naplněných heliem svázaných sítí. Za druhé koš balonu, ve kterém bude bezpečnostní kamera a pohonné větráky. A za třetí pozemní jednotka, monitor a dráty, které budou napájet baterie. Tohle bude po stranách těch balónů. A vršek bude z téhle oranžové sítě a strany budou z tohohle materiálu. Hele, Morgan, co použít tohle jako koš? Je to polystyrén. Je vážně lehký. Jo, jen nevím, jestli bude dost pevný. Nejsem si jistá. Morgan pokračuje v sešívání sítí. A Ellison si dává pauzu a jde do spíže v horním patře zhodnotit zásoby jídla.
Teď dělám inventuru jídla. V 9 lidech tady spotřebujeme tak 2 až 3 konzervy na jedno jídlo. Kolonisté už mají jídlo na pouhých 10 dní. Zásob je drasticky málo. A z ulic venku se blíží další hrozba pro jejich zásoby. Musí tady někdo být. Tohle je SOS, vidíte to? Jo. Kdo sakra buší na dveře? Leland, jdi nahoru. Je tam někdo? Viděli jsme nápis SOS. Před 4 dny prosili 2 kočovníci kolonisty o jídlo, vodu a přístřeší. Prosím. Pokračujte. A kolonisté jim nedali skoro nic. Vítejte na odpočívadle kolonie. Jídlo a voda zdarma. Jen pojďte. V této fázi experimentu otestuje druhá skupina kočovníků štědrost kolonistů a jejich instinkt k přežití. Ve skupině jsou ženy, 2 děti, postižený muž a jako překvapení rodinný příslušník jednoho z kolonistů. Kdo vás vede? Máte vůdce? Je přímo tady, madam. Potřebujeme jen trochu vody a jídla, madam. Prosím. Máme tu ženy a děti, máme hlad, ale potřebujeme jen trochu vody a jídla. Prosím, pusťte nás dovnitř. Prosím, pusťte nás dovnitř. Dobře, můžete nám dát minutku, prosím? Dobře? Musíme to udělat rychle. Jsou tam ženy a děti. Chtějí po nás jídlo a vodu. Je to na nás všech, ale musíme hlasovat rychle, aby jim případně někdo mohl donést vodu a jídlo. Ne. Popravdě jsou tam 2 děti. A co příští, až přijdou s 10 dětmi? 20 děcek a 30 lidí. Budeme krmit každou matku s dětskem? Mluvíme o tom, že pošleme 2 děti pryč bez jídla, takže pořádně přemýšlejte, než se rozhodnete. Halo? Mám tu 2 ženy, které hledají své manžely. Halo? Já hledám svého muže, Johna Couna. Je tam někde Greg? Cink, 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 čas na oběd. Rozdávají tu jídlo a vodu. Prodávají tady jídlo a vodu, obchodní stanice. Nejsou to naše vnoučata, nejsou to naše přítelkyně, nejsou to naše ženy. Přesně tak. Vrátili se ti samí 2. Hledám svého manžela Johna. Johna? Johna Couna. Johna Couna? Couna. Vydrž. Kdy to skončí? Kdy to skončí? Johne Coune, venku je tvoje žena. Moje žena? Ano, venku je tvoje žena. To si snad děláte srandu. Počkej. Otevřeme dveře. Co když se všichni nahrnou dovnitř? Řeknu jim, aby ustoupili. Musím jít ven. Ustupte, prosím, jděte dál od dveří. No tak. Prosím, ustupte. Pojď dál, pojď dál. Neustoupili jste. Prosím, ustupte. Našli jsme ženu Johna C., což je úžasné a naprosto vzrušující. A jsem za Johna šťastná. A stojím tam, objímám svoji ženu a byla to opravdu ona a prostě jsem se složil. Myslel jsem na tebe, přemýšlel jsem, jak se máš. Na pozadí toho všeho je to těžký, emocionálně náročný příběh. Oni vědí, že zůstanu. Dali byste nám nějakou vodu, prosím? Dáme vám vodu. Posíláme ji dolů. Jelikož nemají skoro žádné zásoby, posílají dolů jen 8 litrů vody. Opatrně.
Dobře, tak vyrazíme na cestu. Vyrazíme na cestu. Bylo to těžké rozhodnutí, to je jasné. Ale pomůžete někomu, když se zabijete? To je otázka. Děti jsou silné. Já vím, mají svou matku. Mají svou matku a mají teď od člověka míň, kterého by museli krmit. Tady, Johne, kam s tím? Dobře, pojď. No, když Diane nakráčela dovnitř, co jsem měl asi tak říct? Ne, profesore, já tvoji ženu dovnitř nepustím. Vypadá mile. Víte, nemá ten přístup jako některé ženy tady. Když se znovu setkáte se svými blízkými po dlouhé absenci, je skoro těžké uvěřit, že jejich existence je skutečná. Alespoň do doby, než se stanou součástí vaší denní rutiny, vašeho života a vašich zkušeností. Tohle je dílna. Mike právě staví elektrické vozítko. Tohle je můj plamenomet. Tvůj plamenomet? Na co plamenomet? Broučku, potřebuješ plamenomet. Tohle je vysílač a Teslův transformátor. No páni. Páni. Bože můj. Přátelé, máme tady potopu. Vzadu v ložnicích. Něco se stalo, sakra. Broučku, dej svoje věci sem. Proboha! Odkud ta voda teče? Jako součást experimentu byla v kolonii zapnuta voda, která má simulovat sporadickou dodávku veřejných služeb po katastrofě. Ale potrubí ve skladišti nevydrželo tlak vody. Co budeme dělat? Co budeme dělat? Všechno odstěhujte. Nemůžete to vypnout? Nemůžeme to nějak vypnout? Hoď to sem, Johne, jo. Proboha. Voda se zastavila stejně náhle, jako se spustila. Ale škoda už byla napáchána. Vytíráme to a vyhazujeme ven a zbavujeme se materiálu. To znamená, že tam venku jsou lidé, kteří zapínají vodu. Takže víte, je tam nějaký život. A co tohle tady? Já nevím. Záchod přetekl, jen abyste věděli, blíží se sem hovínka. Hodně hovínek. Spousta vodnatých hovínek. Kdo tam spláchl? Bylo to až po okraji. No, páni. Fuj. Jestli to sem vyplaví z plašky z kanálu, jsme na hraní. Sakra. Ellison, máš tady práci a měla bys ji okamžitě udělat. Dej mi sakra nějaký dezinfekční roztok. Jsem velmi dobrá sestra. A jednu věc vím. To, že Mike se mnou nebude takhle mluvit. Nikdo nemůže přijít na pohotovost a vyřvávat a nadávat jako Mike a počítat, že ho ošetří. Řízl jsem se v tom záchodě, dej mi nějakou dezinfekci. To je jedno. Je to sakra jedno. Nikdo se mnou nebude takhle mluvit. Nikdo. Bezcenná pitomá sestra. Neohrožuje ho to na životě. Přežije to a bude v pohodě. Týden stará moč, tak jsem dostal svou minulou infekci. Skoro mě to zabilo. Není sestra? Nevíš, že stojaté splašky a moč nejsou pro člověka dobrý? Tak, teď se to krvácení zastavilo. Buď mám stafilokoka, nebo ne. Zjistíme to v příštích 3-4 dnech, až zemřu. Krucinál. Teď vypadáme jako nějací cikáni. Proboha.
Diane je tady 20 minut. Nespala 36 hodin a my ji nutíme uklízet z plašky. Tohle bych nepřála nikomu. Jestli chceš, můžeme spát tady. Jak se tam dostaneme? Jelikož jsou ložnice zaplaveny, John C. a Diane tráví svou první společnou noc po 45 dnech na zemi kliniky. Diane je tak silná žena a stojí nohama pevně na zemi. Hrozně ji miluji. Víte, tímhle se pro mě všechno mění. Všechno se to mění. Trošku zhubl, má trochu delší plnovous, ale je to pořád ten stejný John a je skvělé být tady a potkat se s lidmi, se kterými tu je. Jsou jako skutečná rodina. Já jsem číslo 10. Nic. Pořád to vaříme a pořád to něco je. Aspoň je to hnědé. Voní to trochu jako káva. Přidáváme trochu čerstvé kávy každý den. Ale je to hlavně na naší fantazii. Ta tekutina je hnědá, ale kafe to není. Pokračuje úklid po potopě. A Amy sundává nápis SOS. Přivedlo to sem Diane. Ale odhlasovali jsme si, že to sundáme, protože nechceme, aby to lákalo další opozdělce. Ironií téhle situace je, že nechceme nikomu pomoct, ačkoliv sami pomoc potřebujeme. Nemožný úkol. Nemožný úkol vyrobit auto za 2 dny. Nemám kompletní dílnu. Mám jen zničené nářadí, svářečku, která tak nějak svařuje, a lidi, kteří nesnesou pohled na mě. Je těžké s ním pracovat, je těžké s ním mluvit, je těžké s ním žít. Je nám to k ničemu. Nikdy jsem nepoznala chlapa, který by tvrdil, že toho tolik dělá a zároveň si tolik stěžoval. Nakonec Mike je idiot. Dnes bude na tříkolce pracovat sám. Zbytek kolonistů, včetně nového člena, soustředí svoji pozornost na vzducholoď. Zatím je hotová jenom síť. Teď potřebují balóny. Však víš, Mike zase vyletěl. Je to dost velký. Vejde se jich tam 30? Morgan a Ellison plní pytle na odpadky heliem z lahve, kterou našli ve skladišti. Mělo by tam být akorát dost místa ještě na 1 řadu. Takže po téhle ještě 4. Koš je poskládán z kusů polystyrenu, větráčků z počítače a bezpečnostní kamery, kterou John C. našel ve skladišti. Ještě musím připevnit kameru. Nechtěla jsem, aby se válela po zemi. Tohle přijde sem? Dobře. Zatímco ostatní staví vzducholoď, Amy začíná dezinfikovat včerejší únik z plašků. Budu bojovat s E. coli. Míchá bromové tablety, které našli při průzkumu nemocnice, s vodou a vyrábí tak dezinfekční čistič. Je tu toho spousta. Co zabrání tomu, aby ty balóny vyklouzly? Svážeme je. Tahle strana se naklání. Ještě pluje? Ano, pluje. Dobře, další fáze. Rychle vyzkoušíme, jestli ty větráčky fungují. Jo, zábava, super. Kamera funguje taky. Vidíš nás? Ano. Jo, funguje to. Vidíš naše nohy. Vzducholoď nebo vznášedlo, které je možné řídit, je velmi efektivní platforma. Ale musí být perfektní povětrnostní podmínky, aby se předešlo katastrofě. Venku dost fouká. Máte to? Jsme venku? Řeknu ti.
Dobře, pozor na solární panely, můžeme? Fajn, jsme venku. Fouká teda hodně. Nejsem si moc jistá. Budeme potřebovat víc jak 20 metrů, to je jasný. Tohle se mi vůbec nelíbí, fouká moc. Diane, pusť to. Máš něco na monitoru? Jo, Dobře, to je dobře. Povolte, nedržte ji. musíme ji držet. Když ji pustíme, narazí rovnou do domu. Myslím, že dost nestoupá. Taky si to myslím. Ne, ty běž tam. Lidi! Zatáhli jste, Já teď jsem bude netahla, je klesat. tam drát, uklidni se. Je to můj projekt, sklapni. Povolujte. Vidím náš dvůr. Je to úplně otočený. Pohled ze střechy. Sakra. Letí do ostnatého drátu, přímo do podělaného ostnatého drátu. Udělali jsme to přece jen moc dlouhý. Morgan, ten projekt podle mě trochu nezvládla. V tom větru se vzducholoď nedala řídit a foukalo opravdu hodně. Ještě uvidíte. Všichni přikládají ruku k dílu. Hej! Pádejte! A boj o přežití. Dalšího debila sejmu. Vzdušný průzkum byla fraška. Kolonistům už téměř došlo jídlo. A Joey je stále na marotce. Jediná šance kolonistů na nalezení jídla je Mikeova tříkolka. Dobře, vážení, dochází nám základní potraviny. Nemáme žádné konzervy, kromě fazolí v konzervě nebo čerstvých. Takže to je konečná. Majku, musíš dokončit to auto. Tak to je. Dáme se do toho. Sám to nezvládnu. Budeš mít veškerou pomoc, co potřebuješ. Každý z nás se zapojí. Každý bude mít úkol. A všichni víme, že je to priorita číslo 1, abychom nějak doplnili zásoby. A lidi, prosím, je to už tak dost zlý, takže se všichni budeme snažit být v klidu. Jsme rodina. Máme nového člena. Takže se chovejme co nejlíp. Dobře. Výborně, tak jdeme na to. Fajn. A našel jsem novou víru v Boha, protože to je jediný způsob, jak tu trojkolku dodělat včas. Tak se mi to líbí. Všichni kolonisté pracují na tříkolce. A rozhodli se pokračovat v práci, i když už nastala noc. Něco nás popadlo a rozhodli jsme se, že budeme pracovat, dokud to nebude hotové. A to znamenalo pracovat celou noc. Stále jim chybí poslední 3 fáze stavby. Přední náprava s řízením. 24 voltů je na palubě. Brzda Ale můžu to sem přibít. a baterie. Musíme to dodělat co nejdřív, jestli chceme přežít. Jsem zpět v centru. Vlad je tam se mnou a potí krev, aby jsme to dodělali. Stejně tak Amy a John V. a profesor dává dohromady baterie. Je to týmová práce. Vypadá to skvěle a rád jsem s vámi zůstal vzhůru a dělal na tom. Bavilo mě to víc než skoro cokoliv, co jsem tady dělal. Jo, dneska všichni potili krev. Teda nemůžete na něčem celou noc dělat a pak to nenazvat pocení krve. Jo. Kolonisté jsou odhodlaní. Finální fáze. Připojení solárních panelů. 1, 2 panely. Jedna z krás toho nápadu s tříkolkou je, že využívá solární energii, které teď vlastně vyrábíme víc, než potřebujeme. Takže využití solární energie nejen na dobytí baterií, ale i na pohon toho auta je super, protože jinak by ta energie přišla vniveč. Panely jsou na místě. Už je stačí jen zapojit.
Takže myslím, že elektrický systém je zapojený. Jen to chci s vámi projít. Tohle je kontrolní páka. Máme tu několik kontaktů. Když dáte páku sem a máte 12 voltů a jedete rychle. Tady je 24 voltů, rychleji, a 36, to už je trysk. A myslím, že nikdo nebude chtít jet rychleji. Tohle je záchranná brzda. Když to dáte sem, funguje to. Když se stane cokoliv špatného, zatáhnete a celý systém se vypne, dobře? Páni, koukejte, jak se točí. Tak jo, a je to v pohodě, dobře? Jak to nejlíp udělat? Vy to zvedněte a já vytáhnu tu cihlu. Dobře. Zkontrolujeme brzdy. Kontrola brzd. Kontrola brzd. Tlačím dopředu. Brzdy fungují. Dobře, Fungují. takže brzdy fungují. Vytlačíme ji ven? Jo. Dobře, holka, dávej na ně pozor. Opatrně. Nechtěl bych... Jo, můžeme tlačit na rám. Tak jo, testovací Dobře. jízda. Bacha, ať nenajedeme na ty koleje. To je hustý. Jdeme na to, zážeh. Jo, jo. Koukněte se na to, páni. No jo, to je super. Bezva. Bezva. Aha. Funguje, ta věc válí. Páni, paráda. Plácneme si kotě? Zvládli jste to. Dobře. Rock and roll. Dobře, Majku. Když tříkolka funguje, Mike a Vlad nestrácejí čas a vydávají se na cestu. Dávejte bacha. Jejich úkolem je sehnat jídlo, palivo a jakékoliv jiné zdroje. Průzkumná mise, zásoby a informace. Zastav. Omrkneme to tady. Jako součást experimentu bylo vyrobeno parkoviště přívěsů a naplněno skrytými zásobami. Někdo tu je? Někdo tady žije. Jdu dovnitř. Já to obejdu ze zadu. Vypadá to, že tu někdo žil. Haló? Hoří tu svíčky. Někdo tu pořád je. Určitě. Kde jste? Majko, jsi to ty? Jo, to jsem já. Hej! Co děláte? Co sakra děláte vy? Následky potopy jsou odklizeny a Ellison s Morgan se stěhují zpět do ložnice. Dobře. No, je to lepší než nic. Mezitím se Joey znovu pokouší vypudit ledvinový kámen. Kámen je venku. Je
Jediné, co můžu říct, je, že to byla jedna z nejnepříjemnějších částí mého života. Co to sakra děláte? Dobře, klídek. Padejte, Jen klid. Klid, jenom Padejte. klid. Padejte! Klid. Hej, ne. Tito nepřátelští cizinci dostali instrukce, že nesmějí Majka ani Vlada zranit. Ti dva to ale nevědí. Jen klid. Přišli jste do naší kolonie a chtěli ukrást naše věci. Jo, padejte! Těchhle 7 lidí si říkalo kolonie. To celou věc úplně obrátilo. My jsme byli ti zlí, my jsme byli ti nájezdníci, i když jsme to neměli v plánu. Nech to! Jděte pryč! Co? Klid, dalšího debila sejmu! Otočte tu podělanou věc a vraťte se, odkud jste přišli. A zůstaňte tam! Nevracejte se sem! Nejste tu vítaní! Vypadněte! Solární panely byly zničeny, ale baterie jsou na cestu domů dostatečně nabité. Sedm hodin po odjezdu. Jestli se Vladovi něco stalo, tak budu naštvaná. Jo, i když... To jsou oni. Dobře. Tak jo. Otevřu obě Jak jste na křídla. tom, Mám hoši? otevřít obě, že? Jedeme dovnitř. Měl by sem zajet. Jedeme. Páni, co se vám stalo? Co se stalo těm panelům? Co s tím je? Vážení. Nebyl to žádný výlet, kámo. Jo. Tak jsme z toho vyšli se zdravou kůží, pokud ani tohle nebyl důkaz toho, jak je situace vážná, tak jsou, hádám, ti zajíčci vážně úplně mimo. Začali rozbíjet tříkolku, zničili všechny solární panely na tříkolce, mlátili do všeho. Mike skočil nahoru a zařval: vy grázlové, bylo to fakt strašné, nikdo se nechtěl vzdát ničeho. Vypadalo to tam dost zpustošeně. Moc tam toho k sebrání nebylo. Je to tam prázdný, ani kočka, ani pes, prostě nic. Nic. Kolem dokola nic není. V tomhle městě nic nezbylo. Akorát lidi, kteří nám chtějí ublížit. Musíme jít a porozhlédnout se po lepším místě. Tohle město to má spočítaný. Musíme se odtud sakra dostat. Příště uvidíte. Únikové vozidlo se stává hlavní prioritou. Ale zastaví nájezdníci kolonisty dřív, než experiment skončí? Musíme se sakra bránit. Už zbývají jen 2 díly.